Kámoš říkal, že bych mohl zkusit takovou dobrou hru. Takže já vás zdravím u nové série i u nového let's play na hru Far Cry 3 Blood Dragon. A vlastně, jak se tak dívám, takže bychom si dali na new game, jsem to chvilku zkoušel, jak by to mohlo vypadat. To frajer. Dáme si to na medium, protože nejsem zase taky frajerský. Ten, jak se tomu říká, kurva. Střelec nebo to, já jsem Far Cry ani nehrál, ani jedničku, ani dvojku, jenom co jsem chvilku hrál trojku. A já nikdy jsem nebyl na takového toho Far Cry, jo. Jak říkám, já jsem nikdy na Far Cry nebyl. Tak teď si zahrajem Far Cry a nic se nestane, kurva, můžeme tady jaký Blood Dragon, doporučuje mi to kámo, že to je dobré, že tam může zabít draky. Já to zkusím, nic se nestane. A teď to je ukázka, já vám ji nechám. Radioactive ashes of North America, a new breed of soldier is reborn. Main cortex online. Beta waves at 4 pulses and rising. 4.6 now. Torque. Induced delta. Keep them under 0.5 pulses. Limb actuators online. Huh? I have a heart pumping at 130%. He's a strong one. Upload. Good one. No se omlouvám, byla tam jenom taková potíž prostě. Ale je to, já už jsem to odstranil, jo, tak. Dobré, v klidu, kurva, já jsem zkušený. Pustota. Já už si chci zahrát. Yo, I'm baby. Yo, on Wednesday, I walk and wins on you. I'm baby. Yeah, I'm baby. I'm baby. To tady vystřílám, jenom ty výbušniny tady postřílám, jak to tady
Jak to tak? Protože ty jsou, to jsou velcí zmrdí. A je to škoda tak dávat do nich nábojů po jednou, když jsou tak zabijou výbušníky, úplně v pohodě. Co tam sudaj? Ještě dobrá muzika u toho hraje, doufám, že nechytneme nějaký copyright, ale to nevadí. Já to nenatáčím kvůli prachům, já to natáčím pro zábavu. Tak byste se měli na něco podívat. Padamat. To se ještě víš, nebo to jsme my. A co ten parchant? To jsme my, ne? Ty tam skáče, ten si tu vystoupí v pohodě, my si tu vystoupíme. Haha. Oho. Pěkná výbava. Far Cry 3 Blood Dragon. Přesně jak jsem říkal. No, jak já jsem říkal, prostě Blood Dragon jsem ještě nehrál a začal jsem natáčet s webkou, tak doufám, že mi tam uvidíte. Můžete mi konečně vidět, jak vypadám. Doufám, že vypadám fajnově, doufám, že mi nesklesnou z toho odběratele. Že jsem prostě si zapl webku, já jsem chtěl jenom také zkušební, jestli vám to bude vadit. S tou webkou, tak to můžeme normálně vypnout, jo. Mám to na nejvyšší detaily tu hru, s natáčím to doufám šlape. Ta hra jsem si koupil za jaké 200 přes Heureku, jestli se chcete podívat, ještě tam jsou. Doprava byla zdarma, tak jsem si řekl, proč bych to nevyužil, točit nebudu. No a co? Space. No vlastně skáčem, to vím. Počkej, proč nemůže být? Ečko, co samozřejmě, že se to bude kleknout, to si pamatuju, ještě z Far Cry 3, jestli tak je furt stejný nastavení, no. Podíváme se tak okolo. Hezké, hezké. Takže, jak jsme zjistili, a VAS zde chodíme, dobře. Takže, jak jsme zjistili, jsem chtěl jenom říct, že vlastně byla jaká spoura světa, vybuchla jaká pičovina bomba a vlastně my jsme z nás udělali jakého robota a teď vlastně bojujeme proti ním podle mých předsvědků, takže ak. Doufám, že tady bude dost akce, doufám, že první robotek, takže F-kem ho můžeme vlastně chytnout a podříznout, to jsme viděli v normálním Far Cry, jestli jste hráli Far Cry 3. Je tady i na to hodně českých těch let's playů a takové, takže jestli znáte Agraeus se tento natáč, Flygun. Jo, Ičko. Vlastně tady máme takovou, to já ten nepotřebuju, protože, gosh, jenom se tam můžeme kouknout, kdo tam je. Takže jsou tady dva. OK. Plánoval jsem, že bych použil zbraň, ale... Ak. Nevím, zase... Nevím, na co jsou ty srdce. Tak jsou ještě dva. Dva cíle tu jsou. OK. Buď máme, že bychom mohli vytáhnout pistol a střelit je, ale to by zase nechtěl. Tři tu jsou, kurva. Aha, tak to je dobré.
360 FPS tých next level. OK, tak sú tie tie pičoviny, to je tak rýchle. Protože to sú jenom co máme dělat, tak jako... Ja som to přeskakoval i ve Far Cryu, protože to nemá cenu číst. Sú jenom potom jaké pitlovinky, jakože... Jak co ovládáš a takové jak stříš, když to mi stát umíme, ne? O, puška. Děláte si se mě prdel, že vy jste mi dali rukou pušku? Tak toho budete litovat. Buď bychom to tady mohli vystřílet potichu, nebo bychom tam mohli tradicky vletět a všechno to tady vystřílet. Tak bylo to tady toho, mému srdce. Kolik jich tu je? A auto. Tak OK. Vidíme jim tam jeden granát na pozdrav. Jak by to auto mohlo vybuchlo. Nice, podle mých výpočtů. Kurva. Mě by se teď spíš hodila brokáda. Řekni, že my tady nemáme druhou pušku. Máme tady někde druhou pušku. Nice. Takže to vystřílíme strategicky. Chtěl jsem to udělat potichu, ale na co to půjde? Je to laserovka. Kurva. Ubisofte, vy už to začínáte... trochu víc ulehčovat. Tak. Cože, on ještě žije, ten parchant? Chcípni! Ubisoft, jak jsem říkal, tak hodíme mu tam granát. Tady to si podáme, lehce. Kde? Kurva. Tady do píče. Doufám jako, že se vám tenhle díl bude líbit, jako. Co tady ještě? Že bychom to vzali po žebříku. Máme málo životku, pojď. Jak bychom mohli nabít ty životy. Jde, hop. To zabijem. A ještě kde jsou? To je ten parchant. To jsem věděl, že on je úplně parchant tenhle, zmrt vole. Ten nám dá velkou práci, kurva. Ale jestli to je on, tak ten by měl mít... Ohohaha! Nice, ten by měl mít ještě u sebe v rokádu, kurva, ten zmrt. Co má u sebe? Doufám, že tady půjdou brát i auta, jak ve Far Cryu. Aha, kurva, tak to bychom mohli vyřídit strategicky. Do nohy. Nová je jeden granát. V spolupráci s kapitánem Hruškou. Nice. No, utíkej ti, parchante, protože už tady nepřežiješ. Vidíš tě, no? Co, ještě nás tady někdo volá, jo? Dobré, tak to vyřeším. Sedni si za volant, tam dojedem. Co?
OK, no. Si dobrý parchant. A co jako tady má být? Jo, tam je ještě. Svinio jedna, vole. Sniperska, nebo co on to má za zbraň, to parchant? Samozřejmě, že... A sniperku, kurva, parchantek. To piče, mi to nevyšlo. Haha. Si myslel, jakože tady spolupráci s Hruškou se to nedá nebo něco. Tak, otevřít. Otevřít dvere. Oh, to seš ty, jo? A co tady máme udělat? Co tam jsou, jak, jsou tam meci zmrdí? Stačí? Nebo to mám ještě jak vyčistit? Tak jestli si vzpomínám, já už jsem to chvilku hrával. Včera, když mi to přišlo. A dneska na to natáčím, kde... Ty jsi kokot! A tady by mělo být, podle mých vypočtů, by to měla být někde brokáda. Brokovnice. Parchám to. Chytaj. Tak, tak. Čo, já na něho vystřelím půlku zásobníku a nic, jo? No proto. My máme toho víc, jo? Tak je ta brokáda vlastně. Ale ta trojka vypadá dost dobře. Bez tak... Ohoho! To je sniperka! Op. Jo, tak to vystřelím potichu, samozřejmě. Jsi kokot! Neuhýbej. Tak to dostaneš ty. Piču, to je ten svařák. Tak mu to nevyšlo parchantovi. Si myslel, jak je dokonalej. Hop. Buď bychom mohli jít dolů, tam mezi ně. A nebo bychom to mohli tak vystřelit z vrchu. A mně se líbí ta první varianta, kurva. Kolik jich tu je? Jich tu dohromady. Tak na to si vezmu naši speciální brokovničku. A jdem na ně. Tak. Mrde. Ok, kam tady tady ještě ne, tam budeme asi až potom. OK, OK, OK. Tak je ještě, jsou tam nějaký zmrdí, jo? Jo, tady jste. Dobrý den, pane. Ty zmrde. Chyť ho. Rychle, já nemám náboje. Já nemám náboje. Já ne... Kurva. Dobré, dobré. Já si nechám tuhle. Nabí. Nabí, dobí. Tady vlastně může sbírat i srdce, ale to je na nic. Co tam luštíš? Řekni, že tady nikdo není. Jedna věc. V začátku máme dost dobrou výbavu. Jak by si Ubisoft nemyslel, že jsme na to marně. A jako... Vím, že nás tady chtěli asi ulehčit práci, že nám tady nasadili tolik zbraní, ale... Mně by se spíš líbilo. Kdybyste si ty zbraně mohli nazbírat sami. Protože tady ta...
Co to? Aha. Tak to je fajnové, fajnové to je. Ruky mě z toho bolí. A jak tahle série zase taky bude samozřejmě těch 30-40 minut, jo, jak byste si nemysleli. Alert. No. Už ho vypl, ale. It's moving into position, Lieutenant. I'll cover you. Objective. Protect Lieutenant Brown while he hacks the mainframe. Might have to hijack the system. This could burn out my main cortex CPU. Just come back in one piece. You got a wife and kid waiting for you. Rats! If this don't work, you tell them. You tell them I died for my country. You tell her that yourself. You hear me? Co to jako kurva bylo? No tak co ty čuráku, přišli tady gaci výtržníci, jestli chcou s námi vyřídit práci. Tak samozřejmě, jak chcete, já žádný s tím problém nemám. Já mám rád, když tady někdo přijde na návštěvu za mnou. Ale nemuseli se jich chodit tolik. Haha. Já si to furt pletu s tím nožem, kurva. Já zapomínám, že ten nůž je na F-ku. Zajímám se. Je tady další. Jdeš do piče. Bohužel mě to strašně připomíná Star Wars nebo něco. Ale... Počkej, skočíme to. Jo. Vyň tam granát. Dobijeme životky. Oho. To jsi nečekal, že? Aha. Napadlo mě, že bychom to tu má mohli snajprovat. Halo! Kamaráde, ani se nedotýkej. Ty zmrde! Ty zmrde! No. Jo, dobrý den, pane, vy jste má... Ještě do píče. Co to nezabilo? Kurva, tak co na něho zabírá, na to zmrda? Také boss fighty.
tak hned ze začátku, jako není to zas tak boss fight, že jsme už ho tady sundali. Jednou, ale... Tam je nějaký... Ty vole. Kde je, zepři... jo, dolka, pojď, pojď. Nice. Pičo. Vole, mám strach, oni jsou schopni to tady... Vole, dát do výbuchu. Pojď už dolů, ty parkanty! Pojď už do píču. Teď, teď hezky! Nice. Pičo, řekni, vole. Hodný chvát. Nice. Kuch... No, co teď? Dobré, dobře, že jsem ho sundal. Jednou rankou. Dělej. Mys... Zrazu kaska. Do piče, ne. Ne, nechci pl. Já vím, že nám sice z začátku nepomáhal, ale... Spider, kurva. No, ne. To nechceš. On zemřel. Zakoktává, kurva. Ty zakoktáváš jak ve škole, kurva. Při čtení. Ale tak to mi je líto. Ten Spider tě moc nevydržel, ten skurvený šok. Vůbec to zahrajem za jako Terminátora nebo něco. Ser na to, vole, nech ho tak. To už nemá cenu, vole. Jině, že bys ho vzal, na, vzal ho do auta a jeli bys mi do píče, to je jediná šance, vole, kurva. Kurva, co tam s ním tak meleš, fakt, jako, jak kdyby... Byl v té hře, jo, kdybych byl taký typek, já bych ho normálně vzal, kamo, zdrhal bych tam a úplně speedy, hodil bych ho do toho auta, jel bych do píče, vole, i kdybych tam jel jezdí po vodě, kurva, nebo po strome, by jel prostě do píče, já bych ho tady nenechal. Je mi to líto, no. A jednou to mělo přijít, tak vždycky v každých hrách, že buď v začátku ti zemře kámoš nebo něco. Tak v tým případě ta základná závisí na nás. Nic nezbývá. Kurva, tak já jsem myslel jako, že to bude lepší, no. To píče. A už jdou, no, jasně, to jsem... To mi děláte snad na schvál, kurva, že jich tady půjde tak a věří to sám, jako. Však jasně, Ruška to vyřídí, ty kurvo, mě pěkně překvapil. Já jsem zapomněl, já mám přece brokádu, ty kurvo, jdeš do piče už. Dobit životky, dobit životky, dobit životky, zalez za roh. Vyčistíme to. A jdem do boje. Poté pěkně, postupně, jak podle abecedy. Jsem jako usundal. Na dvě rány z brokády. Čo, tady to nesundám, vole. Kurva, já jsem chci... Ne.
si myslel, že už jsem chcípl, já jsem vyšel do toho výtahu, aha. Je, no je návrh, ty kokote. Ještě tam hodil raketu a je po nás, ale fakt, vole. Teď se jde. To mi to připomíná Wolfensteina, vole. Ta muzika. Kde se ješ, pičo, vole. Mi to dost přehání, ale tohle už přehnali, no jako... Hra vypadá dobře, jako jo, je dobrý příběh, ale co oni z těch ukázkách tam dělají, kurva, já vím, že to chcou mít vtipné, ale... Nic moc! Ale baví mě to, prostě. Far Cry jsem pořádně nikdy nehrál. Já jsem trochu nachcípaný. Mě to nevádí. Tak co? Zaváž, vystřílíme to. Že máme další plán. Kdo ten vrtulník náš? Už není. Možná byl, já nevím. Počkej, kdo to je? Aha, to jsme my. Tak tenhle úvod vypadá dost napínavě teda. V tom mám sice guláš. Co nám svítíš tou baterkou do očí, kurva, potom blbě uvidíme. A proto. Stačí zařvat. V pohodě. Dá se to domluvit. Mě by si vzal tady svou čepku, kurva, můj tata byl ve válce, teda ve válce byl voják. Našel jsem jeho čapicu. Tak si zahrajeme chvilku s ní. Tuhle čapkou. Čapkou z války, kde je napsané Civil 94 a žije. Můj tata ještě žije, tak to je v pohodě. Žije. Dobré, dobrá muzika. A dějte, já už chci hrát. Ty vole. Ty ukázky mě serou. Stane kurva za telehat. To je boj kurva, tahle hra je celý boj kurva. Příběh je dobrý, ale ti ukázky mě brdají, to mě štve kurva. Ký terminátoři. A udělejte, já nemám čas moc kurva. Tak je víc ukázek kurva než hry. Dobre. Sir, what happened? They said you went off the reservation. It's gotta be a mistake. Kurva. Dělej, opíče. Myslíš, že mám čas? Normálně 20 minut a jsou možná tak ty ukázky. Ani 10 minut jsem si kurva pořádně nezahrál. Vám, že už potom to začne být trochu lepší.
Možná nadávám, že ale tohle začátek tam vždycky bývá většinou najebaný ukázek. To nevadí, to sa spraví. A další nová série, která nás bude čekat po tady k tomu vlastně, až dohrajeme různé tam ty hry, jestli dohrajeme třeba tuhle. O Science Roof, tak nás bude potom čekat asi Made Man. Jestli podívejte se na videa různé. Český let's play na to není, anglicky pořádný na to není, kurva, tak to jdem na to, či je to pořádná přestřelka v typu Mafie jedničky v české hry, jestli znáte Mafie jedničku, můžem taky klidně natočit podle hlasů. Já vám dám potom pod video můj Facebook, normální Facebook, Facebookovou stránku i Facebook, kde si se mnou můžete psát a můžete mi tam napsat, jaké chcete hry. Mě to nevadí. Já budu rád, když mi poradíte, co... Co... Kurva, do píče. Sranda. Sranda, že? Sranda. Tahle hra je celá sranda. Ale fakt. Je tam sranda. Chytné, kurva. Kdyby tam byla muzika, tak by si aspoň trochu zatančil, tančím. Ale to nejde. To nejde, to nejde. Že tu čepku sundám, kurva. Žádná akce tam není. Jak už to ukázka skončí, kurva. Jak už to skončí! To ďábelské dílo. Se jdu vychrápat, kurva, radši. What the fuck, no? What the fuck, kurva, to bys měl říkat do téhle hře, kurva. Ty ukázky jsou... What the fuck. Dobře posiluješ, kurva. Dobře posiluješ. Když já to nezvedu, já mám taky dobré svaly, já jsou taky dobrý Arnold Schwarzenegger. Karel Schwarzenegger prezident. Ty hajzle. Co to je? Co je ten čátek? Počkej. Ono. Dej se ho na hlavu, kamaráde. To je sranda, že to je sranda, kurva, že jsi ho zabil, čuráku. Jsi kokot. Jo, konec, konec, konec ukázky, prosím. Jo, kurva. To je kurva velkým lese, nebo co to je? Takže jako vždycky bych to už tady zapíchl, vlastně. Escape. Takže já bych to tady zapíchl už to je 40 minut, jako pokračovat bych dál, nevadí mi to zas tak. Ale jedu teď pryč, takže to video nevím kdy vydám, ale doufám, že se vám líbilo tahle série. A já si to tady ještě uložím. Počkejte. Save. Just have an optic under drinking mission.
Checkpoint automatic. Áno. Takže ja bych to tak zakončil túhle hru fajnovou Blood Dragon. Jestli sa vám bude líbiť, dejte like. Budu rád za každé zhlednutie, za každý odbier. A ako vždycky, jestli chcete pokračovať v téhle skurvené dobré hře, ja sa rád na ní podívam. Takže čus a u příštího dílu na hru Far Cry 3 Blood Dragon.